Ale bylo to jako když ti někdo sebere vítr z plachet. Víš, jak když v tobě někdo zadupe ten oheň. Ten zápal. Tu jiskru. Bylo to jako bloudit v mlze, víš, já jsem začal chlastat. Začal jsem utíkat od lidí. Hledal jsem samotu. Je to fakt silný pocit vnitřně vyhořet. Začneš kašlat na práci. Přestaneš se soustředit. A hledáš. Hledáš prostě tu cestu, jak z toho ven. Protože tohle to tě vnitřně zabíjí a... Za mnou přišel kámoš a řekl mi, že je zase čas zbalit kufry. Začít hledat ten balans, tu vnitřní rovnováhu v sobě. A vydat se na cestu, protože takhle to dál nejde. No a na té cestě někde zase ty oči otevřít. A zase to v sobě najít. Ten oheň. Ten vítr do mých plachet.